Takže čau lidi, tohle je moje první video. Mám tady teďka Aničku. Pozdrav Aničko. Je to teda Agama Vousatá. A můj kanál bude hlavně o Agamách, takže většina videí bude s Agamkou. Omlouvám se, když tak za špatný zvuk, ale jsem nachlazená, ještě k tomu nemám žádný mikrák, je to moje první video, takže jestli budu mít hodně odběratelů, zhlédnutí, lajku a tak prostě, že se vám ty videa budou líbit, teď si samozřejmě pořídím kameru, možná i mikrák. A mluvte vážně ten zvuk, jo. Tak, tohle je moje Agama. Vousatá je teda oranžová, ještě existuje červená a žlutá. Agamy některé. Jestli budete chtít koupit Agamu, tak si nesmíte koupit Agamu, která má kdyby u těch víček takové roztahané, protože takovéhle Agamy prostě jsou špatné a prostě vás nebudou mít rádi a prostě úplně takové, no prostě jakoby pro mě ne úplně, úplně mimo, ale tahle to nemá, jak vidíte. Tahle má hezké všechno na oranžové, no tady jsem, čau. No a teďka sedíme teda od pelechu na psa. Jo, máme ještě pavouka, mám. No a já se teda přesunu s tou Agamkou ještě někam. A tak jo, Agamky se teda nosí, můžou se jako kdyby nosit. Víte, můžu se nosit takhle, a nebo ještě můžete nosit, počkejte, já si otočím pil, můžete ještě nosit takhle, na triku, ježiš, ale to byste neviděli, co teďka udělala, ona mi chce dát snad pusu, nebo co, tak prostě jdem. Agamkou není vůbec žádná starost, akorát, víte, teďka to mám vyplé, ale já vám to zapnu. Tady akorát časováč, aby jsme ji to nemuseli sami zapínat. Tak. To dělám jenom jednou rukou, protože tou druhou musím chytat Agamku. Nejlépe tady byste měli být nějaký postřikováč. S vodou čistou, takovou vlažnou, tady úplně normálně, basic. Tak, tam měla malinu, dneska už ji snědla. A tady vlastně nějaké, aby se mohla napít, aby se mohla vykoupat. A tady vlastně místa i ve stínu. Něco na lození, prolézání. A jednu žárovku, to vám už tak řeknu, jak jsme měli v druhém videu, tak já to úplně nevím. A my jsme ji tady teďka dali míchaný. Existuje samozřejmě víc barev, ale my jsme ji dali míchaný. A tady by měla být taková, jako kdyby na vzduch. Já to mám i teda ze zhora a tady mám nějakou překrývku, protože my tady v noci, jak si to už zasne, svítíme, takže aby mohla prostě spát. Tak, Agamku si můžete úplně klidně bez problému dávat aj na postel. Tak jako když ji napapáte, ona už dneska papala, to vám ještě ukážu ty cvrčky. A můžete jí dát úplně v klidu na postel, nic vám nepoškrábe. A ona by měla být ještě větší.